Ogólnie system. No, nawet byłem to wiedza. Takže, nějaký takový zloději. Pačidlo. Šoji? Takže, nějaký dopravní prostředek, je to... Auto, šalina. Vypadá to podobně jak kolo. Metro. Když uděláte hop ven, jaký je... Vyskočit. Poslední chvíli. Ne, jinak ještě. Vyskočit zadala na poslední. Ne, vyskočit zadala těsně před opadem. Ne. Vyskočit zadala před... Vyplazovat dělhy. Jazyk a... Vyplazovat jazyk a kopnout někoho do zadku. Ne, ten princip ty jako stavby je stejný, akorát se změní slovo. Vybudovat. Konstrukcovat. První slovo, když se svikneš a ukazuješ někomu, jak vypadá. Takže to hlavní slovo je taková věc, která lítá ve vzduchu a má to vrtulník. Vrtulník. UFO? No, je vrtulník. Sestřelit tak... vrtulník kamenem. Sestřelit vrtulník lukem. Je to ono? Jo. Nic jako používat, ale je to... Zneužít obrovský kulomet. No, co dělá nahoře, tak jako ptáčci. Lítá. Přesně tak. Druhý slovo je synonymum dokupy. Kopat. Dohromady. Jo. A potom se usmířují tím, že... Zabíj se... svažaty. Ne tím, že se... Milujou. No. Milujou, sexujou. No přesně tak, takže... Elza. Z Frozenu měla velkou depku. Why does every princess need to have a prince? It's the same old story, but I'm just not convinced. Why keep on assuming men will save the day? I can be the hero and do it my own way. Why be confined?